Dobrý večer. Tak já si myslím, že jsme vstoupili do zápasu dobře. Byl to takový gólový zápas, by jsem řekl. A začali jsme naší brankou, potom jsme dali druhou. Potom jsme se nějak nemohli dostat do hry. Jsem se cítil trošku, že možná se nám nechtělo, nebo nevím. Tak jsme dostali jeden gól a po půlce si myslím, že bylo na nás vidět, že jsme to chtěli víc. A přišli další góly a prostě jsme bojovali a vyhráli. Dobrý den, gratulace k výhře i k výkonu. Vy dneska 1+1, tak byl to váš individuálně nejlepší zápas za Liberec zatím? Tak 1+1 jsem ještě nikdy neměl v žádném zápasu, tak si myslím, že to je jedna z nejlepších zápasů, co jsem odehrál, ale myslím si, že výkonově jsem odehrával i lepší zápasy než tenhle ten. Dneska jsem se trošku trápil v první půli, než jsem se dostal do hry, protože jsem dlouho nehrál. Takže tak. Zeptám se na ten gól, tak předpokládal jste, že by to mohlo Honzovi Mikulovi takhle nesednout a jak se to vlastně přihodilo, protože jste trával za patou, tuším. No, já jsem se koukal na Mikyho, jak chce střílet, tak říkám, tak zůstanu stát a jestli to přijde na mě, tak to přijde a uklidím to. A ta gólová asistence, pak jste se tam s Michalem Rabušicem hodně radovali, tak mělo to nějaký podtext? Bylo to takový emocní, ano. Myslím si, že jak jsem šel z obrany do útoku, tak na mě někdo volal, myslím Ivan Varfolomiev, že nechoď, že zůstaň. Tak já jsem ho neposlechl, šel jsem a nakonec jsem viděl tam Ramba na přední tyči a dal jsem mu to a byl z toho gól. Teď se vám hodně daří, vlastně v lize už jste 6 kol neprohráli, tak není to možná škoda, že už se blíží zimní pauza? Já si myslím, že všechno, co se děje, je to pro dobrou věc. Třeba si odpočinem a příští rok bude mi silnější třeba. Vy už jste to zmínil, že jste nějaký čas teď nenastupoval, tak bylo to těžké se s tím vypořádat, že jste třeba zůstával na lavičce? Jak jsem říkal, že jako těžký, to je rozhodnutí trenéra vždycky a my musíme být vždycky připraveni na to, ať naskočíme, nebo ať bychom mohli hrát a dát 100% výkon. A myslím si, že dneska jsem se do toho jako trošku trápil ze začátku, ale potom jsem se do toho dostal. Teda nevím, jestli jsem to dobře pochopil, po tom vašem střeleném gólu jste běžel právě za Rambem, jestli jsem to dobře viděl, proč zrovna za ním? Běžel jsem hlavně na fotografa, protože jsem chtěl ukázat první písmeno mojeho bráchy, jako jméno, jmenuje se Paris. Tak říkali jsme si, ráno mi volal, říkal mi, dej gól a já se na zápas nepodívám, ale když dáš gól a tak koukáš prostě na kameře písmeno, že to věnuješ mě, takže tak se to stalo. Bylo teda P, jo? Ano, ale v říštině. Jo, děkuju. Ano. Dobrý večer, Tomáš Honzek, Liberecký deník. Já bych se chtěl zeptat, jste se 5 gólů dali, ale taky jste 3 dostali. Tak vy jako obránce, mrzí vás to tolik inkasovaných branek? Určitě nás to mrzí, hlavně ten, jako ta penalta, já jako neviděl jsem to jako 100%, ale myslím si, že jako z mojeho pohledu, že to ruka moc nebyla. Já si myslím, že je měl před sebou chali a že jako by měl v příloze, ne poloze. Takže ten první gól, myslím si, že jsme byli 2-1 a byl takový lacný, podle mě. No a ten DDB, si myslím, že jako bylo tam to ždochnutí na Chaliho a potom jsme museli reagovat ostatní. No. Velkým tématem je taky v posledních dnech a týdnech terén, celkově v celé republice a počasí. Tak jak bylo dneska hřiště připraveno, jak se vám hrálo? Jako určitě to bylo jiný, než to bejvávalo, ale myslím si, že i teďka to je dobrý a dá se na tom hrát a dávat další góly. Děkuji. Jestli ještě můžu doplnit, váš brácha žije v Česku nebo v Řecku? Žije v Čechách. A říká vám to často? No právě, že ne, že dneska ráno mi volal jako po dlouhé době před zápasem a říkal mi, ať se daří a dej gól a prostě udělej to pro mě. Tak jsem to tak udělal. By vám mohl volat častěji? Třeba teďka to začne, no.
Děkuju. Ano. Možná ještě poslední, už jste třeba našel zprávu od něj na telefonu? Já se nekoukám na telefon po zápase, takže ještě nevím. Po zápase byla při děkovačce zastavil nějaký ohňostroj, tak jak jste si to užili? Já jsem se cítil, že slavíme nový rok a hlavně, že jsme zvládli poslední zápas tady doma a určitě to bylo krásný pohled na ty ohňostroje.